Zdravím Tightrod, vítám vás u 13. dílu kampaně za Tung Chua, kde jsme si minule konečně naverbovali třetí armádu, takže můžeme přejít do protiútoku. Navíc nám ubylo pár nepřátel, pořád je ta mapa hodně rudá, ale už to není tak strašné. Každopádně, jak my jsme to tady chtěli řešit? Obléháním, protože já nemůžu útočit. Jasně, takže budeme pokračovat. Podle mě by na nás měli vyběhnout, ale samozřejmě můžu se plést. Nicméně tady zajdeme konečně sejmout Chao Cha. Jo, tady zajdeme sejmout Chao Cha, tady máme neutrální armádu. Jasně, my čekáme tak akorát na převrácení tahu. Jo, my čekáme tak akorát na převrácení tahu a čekáme, až na nás zautočí. Jasně. Už jsem tak trošku v obraze, dobrá. Yuan Shao, Chao Chao, toho jsme zabili tak 6x, chlapa bídného. Jasně, tihle si na nás netroufají, jenom dobře kucí. No a my teďko vezmeme a obě vojska vyrazí směr jih. Budeme doufat, že ten sever se chvilku udrží. Varianta bez čárkou je, že jednu armádu necháme jako defenzivní, jenže aktuálně to tady vypadá celkem relativně dobře. Tak, tady se řežou mezi sebou, to se mi hodně líbí, to nám dost pomůže. Zůstaneme prvním ministrem. Hele, my jsme ti hodní, my jsme ti good guys. Tak. Na město útočit nebudem, nemáme na to kvalitní pěchotu. Tady si dáme co? Plameny Fénixe. Buď ti můžeme dát Fénixovi plameny. Autoritu asi úplně ne, morálka při útoku. Nebo tady nějaké věcičky. Nasazení, partizanské nasazení pro vlastní družinu. To by nemuselo být úplně špatné. Co nám vlastně dává rafinovanost? Ke střelivu, to je mi k ničemu. Takže buď si dáme tady to zelené, protože nám dává životy. Ale spíš bych to viděl. Jo, hele. Tady potom tohle z toho dostaneme pohybový dosah v kampani, to se víc než hodí, můžeš zůstat. Teď náš hlavní chlapík konečně má navrbované nějaké ty jednotky. My vyrazíme prosto rovno dolů. No a ty máš víc než jednu možnost. Můžeš jít sem a začít to řešit, ale já si myslím, že sejmeme co nejrychleji, co... Já ti dám zrychlený pochod ještě. Pak ho vypnu a zůstanu na svém území a doléčím tu trošku. Jo, ale tady se potřebujeme léčit, tady za stolik ne. 2000 peněz pro nás znamená vylepšení tady tohohle baráčku. Vylepšení farem, kde to je sakra? Jo, tady, jasně. No, ono to tam docela trpí na nějaké takové blbosti. Tohle z toho města je v pohodě. Příjmy z obchodu, může být, ten barák je na 4. levelu, tohle to stojí šílené prachy udělat. Takže zatím si to necháme, velká reorganizace měst může nastat posléze. My potřebujeme hodně válčit, abychom vydělávali prachy, protože jsme obětovali naše příjmy, pasivní příjmy z říše, za další vojsko, ale už to bylo potřeba. Už to bylo potřeba.
Nemyslí si, že nevím, že tam nejsi. Já vím, že tam jsi. Tady je 6. level města normálně. To je masakr. Tak, dáme si normální pochod. Jo, poškodili jsme budovy, super, a už jim začíná, už začínají umírat. Naše armáda má za sobě ještě hromadu, takže úplně cajk. Tak, ty máš normální ten, my se tady dostaneme na 2 tahy. Yes, yes, yes. Tak. Můžeme zkusit nachystat přepadení, kolik na to potřebujeme? 25%. Tak, zamaskujeme se. A zkusíme je přepadnout. Oni ty armády nemají úplně na jakoby nejlepší, v nejlepší formě. Zrychleným postavením se navíc neregenerujou. A pokud je přepadneme, tak bychom je mohli teoreticky zrubat. Máme tady neskušené jednotky, to je pravda. To je pravda, ale máme střeleckou převahu. A budeme si věřit, prostě, budeme si věřit. Další je možnost je, že se nám stáhnou, aby bránili svoje město, že to se taky může stát. Ale vyrazili jsme do toho proti... Jo, jo, oni se stáhli, oni se stáhli. Nice. A tohle asi nemusíme bojovat. Necháme je přepadnout. Zmasíme tady tohlensto. Krása. Zastrašování a příjem. Doplníme si stavy, my teď budeme hodně bojovat. Ale tohle přepadení vyšlo. Ty jdeš jako kam, chlapče? Tohle mi to tady chce nějak jako říznout a přeříznout. Přes řeku. Indiáni, tak ti s náma mají relativně dobré vztahy, to je v pohodě, to se mi líbí. Tak, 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 jen válčete, válčete. No. Oni samozřejmě vlezli do toho města, nebo nevlezli do toho města? Vlezli do toho města. Těsná porážka, no. Já stejně nemůžu zaútočit, takže já si tady budu dělat nějaké cajky. Kapitulace nevyšla. Budeme pokračovat v obléhání. A vy? Co tady nedostane? Jaj. Pojď teda jenom... Jo, ty jsi totiž zalezl do toho lesa, no. Tak, já bych se nejradši... Dáme si tábor. Můžeme si navrbovat nějaké jednotky, teoreticky. Nemůžeme, proč ne? Jo, aha, na vlastním území pouze. Chápu. No tak to teda, to pojď jako maximálně, abychom jednak získali přehled, jednak to tady zablokovali. Zabereme to tu. Diplomaticky můžeme něco řešit někde? Nic, pak do neútočení, hele. Jo, jenže nula. Ale jo, já mu to dám. A víte, proč mu to dám? Protože tak mám krytou velkou část jedné hranice. Víte se možná... Sice jsem možná... někoho podráždil? Tihle by nám to dali. Sice jsem možná někoho podráždil, protože s nima mám dobré vztahy. Ale hej, nemůžeme furt s každým válčit. Tak. Jo, určitě jídlo.
Průsmyky nic. No a vlastně nemám prachy. Jak to zahučelo, ty peníze? Potom si dáme vylepšovat zase nějaké baráky velké. Což bude fajn. Teď je otázka, jestli Chao Chao zautočí. Ou, on si přišel s armádou, jo? Tak jo, takže jdou po nás takhle těžce. Dobře no, jdeme si to vybojovat. Já si nemyslím, že by to měli vyhrát, chlapci. Fakt si to nemyslím. Lera by nám snad došla munice, to by mohlo jako hodně udělat, ale tady tu první partu zřežem, než dojde zbytek. Budeme mít věžky? To je otázka, jestli budeme mít i věže. Nebo jako tu jednu, že jo, věžku. Já se musím podívat, jestli tam nejsou nějaké další vylepšení. Hele, jo, máme, super. Tak. Ty posily jdou odsaď. Proč mám takové nepěkné tušení? Že ta parta bude kempovat někde tady. My máme dvě možnosti. Buď se úplně tak jako zakempit, ale buď tam jako počkat na ně. Buď tady tak jako na ně počkat, anebo jim vyrazit v ústrety, ale tady je les zrovna tak jako blbě, hloupě. Tak. Nebudeme moc manévrovat, ne? Dobré, přesunem to. Přesunem to sem pěkně. Máme už ty ohnivé šípy? Jo, vlastně kušníci to nemají, kruci, protože jsme se minule dozvěděli. Jaká tohle dokáže být jako krásná sranda, že jo? Takže bych si to rád taky vyzkoušel. Nicméně pravděpodobně mám smůlu. No nic, uděláme to. Tady zaujmeme postavení. Generálové ti možná půjdou dopředu se podívat. Jdeme hledat nepřítele. Já jsem věděl, že tady budou. Okej. Takže na ně počkáme. Nemusíte se unavovat, kluci, máme čas.
Kde pak jste? Vy jste zautočili, takže jestli neuděláte nic, tak já vyhraju, že jo? Zajímavé, že mi tam ta mapa neukazuje černé místa a vlastně tam armádu nevidím. Tak, naše kavalerie roste, bude mít hodně dobrou pozici. Akorát nevím, proč nejsou skrytí, když jsou v lese. To se musíte stáhnout jako hlouběji mezi ty stromy, nebo co? Tak co bude? Tak jo, pojď ty, nebudeš tolik bojovat, tak se pojď podívat, kde jsou. A! Našli jsme je, just ne. Jsem si říkal, že jako neběží a běží. To je náš majster duelist. By si mohl možná hodit nějaký souboj, hele. Musíme jim porubat všechny střelce. Nechce souboj. Okej, no tak. Běžíte, neběžíte? Já jsem tady nechtěl naběhnout mezi nepřátelské kopiníky, to by jako nedopadlo dobře. Jo, jen si vyplitvej ty schopnosti. Tak. Stáhneme se. Nemají tady těch úplně málo, jako těch jednotek, kruci. Nemají jich úplně málo. Pálíme jim tady mezi střelce a uvidíme. Tady jsou kopídici a hromada těch. No nejlepší je, že oni mi tady jako vidí ty koně, když jsem v lese. Tak. Proto tady dělali to, co tady dělali, že?
Tak. Co tady vypadá? V pohodě, vy tady naběhnete na tohle, pojďte zpátky. Ne, počkat, tady nemůžeš. Tak. Tak, super, jak to tady vypadá? Ok, relativně cajk, tady to zdrhá, super. Super, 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 vy sem. Vy sem. Zdrhej, zdrhej, zdrhej. Tak. Tak. Tak, jo, tenhle umírá, to není docela, to není vůbec dobrý, jakože. Tak, vy naběhnete sem, protože, nebo tady, protože tihle si zdrhají, super, jak to tady vypadá, tady po vás jdou kopínicí, dobře, pryč. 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 Pryč od těch kopíníků. Tady. Takto. Sakra, jak se mi tady dostala ta jízda? Už nemáte munici, nebo co? Tak, moment, tenhle zdrhnul, ale tenhle nezdrhnul. Jdi sem. Tady jdi pomoct. Tak. Tak, jak to tady vypadá? Cajk. A. Tady nebojujte s těma. No. Pojď, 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 pojď. Tak, super. Ty ho prosím tě zažeň, ať se nevrátí. My potřebujeme sem. Oni mají za strašnou spoustu generálů, to jim dělá velkou výhodu, ale... Ale my pořád máme jako docela dost střelců. Tady to je problém, hoši. Ještě naši kušníci dostávají docela přes držku. No, naběhni sem. Tak, výborně, generál, naběhni sem. Tak. Jo, tady mi ta jízda zdrhla, nebo chcípla, teď nevím, jednu s druhým. Dobré, tady to zdrhá. Kruci, ta jízda v zádech, no jo no.
Potřebujeme tohle sem dostat. A tady naběhnout. Výborně, ty naběhni sem, protože můžeš. Nespamatoval ses, mi spamatoval, krása, pojď sem. Výborně. Tak. A ty prosím po něm, vy tady máte jednotku, ne, zkašli na to. Ty jdi sejm od toho druhého generála tady. Vy zkuste jít po něm, vy můžete jít sem, fixněte ty kopíníky, ať neprudí. Tady potřebujeme pomoct, počkat. Tady jděte pomoct. Tak, vy fixněte ty kopíníky. Ty pojď sem. Ty se stáhni, ty tam nemůžeš bojovat proti tomu generálovi, jako to nebude fungovat, chlapče. On je to bíjec zblízka a ty seš bíjec jako, ne no, ne zblízka. Jo, tady, rychle, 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 naběhněte tam, super. Tady vypadá. A kopínici pryč. Nice. Tenhle je down. Tenhle je down. Naběhněte, ička, ne, tady. Tady potřebujeme vaši pomoc, tady potřebujeme vaši pomoc. Tak. Teď to vypadá hodně dobře, kušníci se zpamatovali. Takže zaujměte postavení, kucí, zpátky, takto. Protože tady máme strašnou spoustu věcí, které ještě musíme řezat. Jo, výborně. Generál se vrátil, já bych s tím potřeba vyhrát souboj, ale to je obávám se, kde utopí. Tak, super, naběhněte sem, kolik já ještě mám té jízdy, tady je, tady, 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 tady. Jo, a teď ten generál tady může to zapokolikovat. Zkusíme vzít jízdu a zkusíme se jít pomoct tady s generálem. Pojď, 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 pojď. Tak, fixněte toho generála, vy jste tady, super. Výborně, ten zdrhá. Ještě tady tohodle sejměte, tady se bojuje, výborně. Tak, tady ten generál dělá co? Doufám, že to řeže, řeže. Řeže to velice nepěkně, krása, krása, krása. A tady potřebujeme pomoc, tady to vypadá hodně dobře, tady to vypadá skvěle. Tak, pojďte dopředu. Tady po tomhle bacha, tady je kopijící chcípajna. Tady mi jízda chcípá na tom, na kupínicích, to není dobře. Tak. Pojď zpátky, tam nemůžeš bojovat, nebojuj s kopíníkama, nebojuj s kopíníkama, to není fair souboj. Tak, jdi tady pomoct s tímhle s tím chlapem, on sice zdrhal, ale evidentně se mu tady jako zalíbilo, takže se vrací. Jo. Kde to ještě drží? Super. No a teďko zase musíme porazit a dorazit toho co nejvíc, protože oni se jen tak nevzdají. Takže bohužel nám přišla snad jenom jedna kavalerie, těch kopíníků bylo opravdu hromada. Tady nám došli ty. Došla munice. Trošku zrychlíme. A budeme masit tady hlavně střelce a podobné věci. No to nemá moc cenu, Pirhovo vítězství, hele v pohodě, lepší než těsná poražka. Na to, že jich bylo dvakrát tolik, tak to nebylo vůbec špatné, hlavně těch 6 generálů udělalo velký bordel. Ale proti našim nalevelným nemají šanci. Jízda to odnesla.
Ta možná zdrhla, možná ne. Pěchota je na tom relativně dobře, některé oddíly, některé dostali přes držku. Hlavně ty, co museli bojovat proti jízdě, anebo pro tom, pokud se na ně zaměřili střelci. Jo, kotel peněz. Tak. Popravit. Nic cenného, propustit. Naverbujeme, pustí. Ale znova? Jsi jako hodně akční, chlapče. A ty si myslíš, jak on se dostal skrz naši bránu? Jsme ho nezastavili, proč tam ta brána teda je? No nic, no. Tak. Teď máme několik možností. Můžeme zaútočit. Statečná porážka. Budeme pokračovat v obléhání, protože prostě můžeme. Máme na to suroviny. Teď bychom se tam mohli dostat, ale já chci nejdřív tady tohle zabrat. Skoro skapali na obyčejné posadce. Nesmíte tak moc nabíhat dopředu, no. To potom nefunguje. Ale jo, to bude v pohodě. My to tady vyřešíme. Tak, co tady máme? No, výborně. Produkce jídla, kapacita skladu. Tohle můžeme hnedka vylepšit, to se nám bude hodit. Mobilné statky. Tady to relativně by mělo být v pohodě. A jo, uděláme to. Vylepšíme obilné statky, dáme si tady level, kdo to hodil? Ty si to hodil? Můžeme buď sem, anebo sem. Partizanské nasazení vlastní družina? A tady zase jaké zbroji skopím, no to je docela... Buď si dáme partizanské nasazení pro naše kopiníky. Ale on nevelí, takže my s ním chceme jet spíš tady tu horní lajnu. Jo, takže půjdeme tady toto přece jenom. Máme. Tak. Ještě bychom mohli zabrat tady toto. Pyrrhovo vítězství. Já si to budu obléhat, já vás donutím zaútočit. A když nezautočíte, tak budete mít toto větší ztráty. Já nebudu muset útočit na město a celé to tady zlikvidujeme. Pak zabereme průsmyk a půjdeme tady tímhle s tím směrem. Je tady hromada nepřátel, se kterými si chceme ještě užít trošku srandy. Obchodní dohody nemám. Já bych teoreticky ty obchodní dohody rád jako vylepšil. Jak jsi na tom ty se zásobama? No, jako moc ne, protože jsme uprostřed zimy, že? Moc ne dobře, protože my jsme uprostřed zimy. Ale za chvilku tam jsme schopni dostat Tungchua za dva tahy, takže uvidíme, jestli zaútočí, podle mě nezaútočí. No, nezaútočí. Nemá na to. Nemá na to koule. Ty jdeš kam, hej, tady s touhle partou svojí. Tak. Mírová dohoda, vyhlášení války, jen se řezejte kucí.
Tak, naštěstí teď už nejsme v zimě, takže ty zásoby nemáme tak brutálně dole. Ale Tung Chuo vezme svoji partu. Vyrazí, zůstane na našem území, takže se bude doplňovat. Ale my to tady můžeme vylepšit. Máme další... Jo, já jedu tady, že? To znamená, my jedeme tady tyhle ty věcičky. Super, já bych ještě teoreticky... Ne, já už mám správce určené, OK. Je tady někdo vyloženě nasraný a chtěl by popravit? Vypadá to, že ne. Super. Počkej, tohle nechci. Já bych mohl slat novou, tady mám co? Alianci. Svoláme radu, dostaneme nové ty. Dostaneme nové questy. Jej, náš špion je tady, náš špion tady špionuje. Jo, výborně, takže možná dostaneme zprávu nějaké komandérie. Hele, neptejte se mě, co to způsobí. Možná budeme moct pronevěřit nějaké zlaťáčky, nebo něco podobného, těžko říct. Tak. Tady můžeme ještě fakt jako počkat. Protože oni příští kolo buď se vzdají, anebo zautočí a nebudeme muset se rozčilovat s hradbama. Stavět nemáme kde co. Mně podle mě taky na mě zaútočí. Ten je takový jako hodně odvážnej. Mít tady courat po území. Tak, nějaké ty nepřátelské armády. Teoreticky můžeme Tung Chua potom... Já jsem to věděl. To ani nemusíme bojovat. To můžeme delegovat, protože oni nemají hradby. Takže my to tady zmasíme, dostaneme finanční injekci, ani nás to nestalo skoro nic. Huh. Popravíme. Doplnění stavu jednotek, 10% je hodně. Tak, rozkazy, pane? Hradby. Budovy ne. No, to jsme podle mě, to už tam je rozbité dost teda docela. Super. Tohle je naše, takže teď to musíme poupravovat. Tady koukám, že je průmyslové centrum. Může být. A dáme si... Určitě farmy. Jo, tohle dáme zbourat. Tady se uvidí, co se bude kde jako stavět. To se ještě neví.
ty samozřejmě nemůžeš jet, jo. A tady je nepřítel. Tady máme hromadu měst, které můžeme zabírat. Tady naším druhým vojskem historickým. Těm se daří docela kuku. Teďko. Tungčuo jde sem, máme posily. Takže si to delegujeme, já nerad utočím na město. Překvapivě jsme dostali brutálně přes držku. Ale nikdo nám neumřel, nikdo nebyl zraněn. Tohle jsou malé věci. Získali jsme tohle, tak. Propustit, to víš, že ne. My tady totiž máme boží důvěru, wow. Stínoběh. Obsadit. Jasně. Regent, tak, tady to jdeme opravit, opravit. My to zbouráme, mrkneme se, co tady můžeme udělat. A, oh, ne, sakra, já to potřebuji, jo, já to musím opravit a potřebuji to předělat. To vůbec. Potřebuji to jídlo. Tohle snižuje korupci. Tohle dělá sousedním komandérím a tohle dělá přímo tady. To si rozhodně nechám. Příjmy ze všech zdrojů plus snížení korupce, to se nám hodí. V Číně jsou s korupcí furt problémy. Máme 10 000. Můžeme dát vylepšit tady toto. Což asi uděláme. Průsmyky vůbec. Tady bychom to taky mohli vylepšit. No a pak se uvidí, ale nesmím zapomenout v tomhle městě. Tady jsou docela drsné ty ještě. Drsné. Tady jsou docela drsní nepřátelé ještě. No nic. Pak půjdeme na sever to tam vymlátit. Ale nejdřív musíme dolů. Jdeme verbovat. Domobrana ti, tlupa rolníku. Tlupa rolníku jsou úplně nejvíc jako největší vidláci. Já chci kopíníky nějaké rozumné, bych měl si dávat nějaké lopaty. My potřebujeme proti kavaléru zachránit kušníky, to je naše hlavní damageovací síla. Tak, tady se uvidí, tady se potřebujeme trošku zpamatovat. 4 tahy do plného obnovení, no, to nevím ještě. Já tu armádu asi budu zdvojovat, abychom se dostali na nějaké rozumné ty, na nějaké rozumné ztráty. Delegace je pofiderní vždycky. Tak, a mrkneme se, oni nám určitě budou chtít dát mír, ne? Čau, čauve. Yes, budou, ale já chci jejich území. Oni nemají žádnou armádu, mají tam možná nějakou posádku, ale jinak nic. Tady možná přijdu o pár měst, ale vojsko to dokáže dobít zpátky velice rychle, takže je otázka, jestli tyhle kluci, tady nejsou hradby.
Tady už jsou hradby. Jestli tihle z ti kluci si na nás troufnou. Pořád je to 9 oddílů plus 3 generálové na... Na tohle by si asi troufli, ale... Já tady když tak zruším ty, tu stavbu, půjdu sem. A v případě nutnosti to tady nějak ucpu, ještě uvidíme. Možná nám vezmou mír, ale určitě nestáhnu jednotky nahoru, prostě ne. Jak si dorazit Chao Cha? On už sice Chao Chao není. No a 3, já ti dám nějaké prachy. Spíš než pomocníka. Jakmile už nám sami nabízejí dohody o neutočení. Tak víme, že jsme na tom fakt dobře. Hele. OK, tak přece jenom jednu armádu pošlem nahoru, no. Tady se nám to začíná jakože hnusně slézat. Tak to, potřebuji předělat. Určitě na produkci jídla. Teď... Ale ne, to tady dorazíme prostě, hold. Hold, přijdeme, ale já tam potom stejně budu všechny stahovat, takže... Tak, máme posily. Máme posily, máme nějaké prachy. Popravit. Obsadit. Tak. Tady máme příjmy z rolnictví, to se ještě nevětřilo. Tady máme tohle, tady tato provincie nám bude vydělávat hromadu peněz. Jakože hromadu peněz. Přes rolnictví. Pojď sem. Jo, on tady má hromadu těch jednotek, ale pěkně to dáme postupně. Tady se mi to nelíbí. Ale my vyrazíme rychlým krokem. Buď to tady, buď zautočíme sem, anebo to tady přejdeme a budeme bránit. Ještě nevím úplně, jak to uděláme. Tady jsou hradby, nebo tady... Ještě hradby nejsou. Ve Warhammeru to šlo krásně poznat, když jste měli název města. Tak to město mělo, že jo, prostě tu cimbuří. Nebo ten název, ten rámeček. To bylo hodně cool. Takže tady prusmyky nic. Tady můžeme, tady můžeme. Počkat, tady můžu čtvrtý level. Což je 100% produkce jídla. A příjmy z rolnictví. Ale jak to to jídlo? Takže si dáme ten čtvrtý level. Tak. OK. No nic. Dneska všechno, pánové. Zahájili jsme drtivý protiútok proti Chao Chaovi. Nějaké to obléháníčko.
Už se nám tady zase blíží nepřátelské armády. Ale buď s nima vyjednáme nějaké postranní dohody o tom, že se na to vykašlou. A nebo uvidíme. Každopádně díky, jestli jste se dodívali až sem a příště zase. Čau.